I tentokrát provázeli jednání zastupitelstva městské části Praha 7, které se uskutečnilo 18. února 2013, značné průtahy. Díky přímému přenosu po internetu, který nezajišťuje radnice sedmičky, ale nezávislá TV Praha 7.cz, tak bylo možné sledovat i mimo jednací sál pohrdání starosty svými spoluobčany. Starosta Prahy 7 Marek Ječmének nesouhlasil s návrhem opozičního zastupitele Ondřeje Mirovského, aby interpelace přítomných občanů byly přeřazeny z konce jednání na úvod, aby nemuseli trávit dlouhé hodiny hluboko do noci, než dostanou příležitost vyjádřit svůj názor. Nebyl brán ohled ani na přítomné obyvatele domu Malého Berlína, kteří chtěli být účastní jednání o privatizaci jejich bytů. Materiál nebyl předřazen, proto museli nájemníci zmíněných bytů trávit v přehřáté, stísněné a nevětrané zasedací místnosti dlouhých a nudných 7 hodin, než došlo na projednávání jejich záležitosti. Na tomhle zastupitelstvu se mi nelíbí to, že prostě absolutně ignorujou v podstatě veřejnost lidí, který je platí, že? No. I když spousta těch lidí tady je platných, ale tak mně připadá, že nejmí platný jsou ty lidi, co se děje proti mně. Můžu konkretizovat to, že tak, jak jsem řekla předtím, že tady pat návrh na to, aby se projednala naše věc v bodě číslo 2. A prostě bylo to absolutně zamítnutý, protože pan starosta požadoval změnu nějakého změnu jednacího řádu a pan Mirovský třeba říkal, že o tohle to usiluje už celou dobu a stejně o to není vůbec nic platný. Že? Samozřejmě by bylo vhodnější, kdyby to pokračovalo rychleji a efektivněji k cíli. Vzhledem k tomu, že už se o to snažíme asi 5 let, tak nějaká hodina navíc už nehraje asi takovou roli. Nemáme sebou spací pytle, ale vydržíme. A kdybych já se takhle chovala vůči lidem, ke kterým já mám povinnosti, tak to bych nevydržela v práci ani půl dne. Ale víte co, my jsme absolutně znevýhodnění a normálně máme pocit, že nás tam teď chcete vyhnat.